17. října se konalo první zasedání nového čakovického zastupitelstva vzešlého z komunálních voleb. Nejdůležitějším bodem programu byla volba starosty, místostarostů a dalších členů rady, která je výkonným orgánem městské části. Do těchto funkcí byli zvoleni kandidáti z dvou uskupení, Společně pro Čakovice a pro Prahu Čakovice, Miškovice a Třeboradice, kteří ve volbách získali dohromady přes 70% hlasů a tím pádem i jasnou většinu v 21 členem zastupitelstvu. V roli starosty městské části Praha Čakovice bude i další období pokračovat Jiří Vintiška. Kromě všeobecné působnosti má na starosti školství, dopravu a informatiku. Gratuluju. Já si dovolím proti proceduře si vzít ještě slovo. Kolegyně, kolegové, moc vám děkuji, je to pro mě obrovský závazek. Budu se snažit vás nesklamat, nikoho z vás. Děkuji. Pozici prvního místostarosty bude opětovně zastávat Alexandr Lochman. V gesci má územní rozvoj, majetek, investice a zahraniční vztahy. Druhým místostarostou je Michal Motička. Starat se bude zejména o finance a sport. Soňa Černá se bude jako další místostarostka starat o životní prostředí, seniory a lokalitu Miškovic. Nováčkem v radě a současně místostarostou je Martin Slavík. V jeho gesci jsou bezpečnost, podnikatelská sféra a Třeboradice. Předposledním členem rady, nikoliv už místostarostou, je Miloslav Krejčíček. Ten se bude zajímat o bytovou politiku, sociální oblast a sídliště Čakovice. A posledním členem rady se opětovně stal Martin Střelec. V jeho působnosti je kultura, staré Čakovice a spolky. Všichni zastupitelé také na prvním zasedání složili slavnostní slib. Zvoleni byli také předsedové finančního a kontrolního výboru. V zájmu městské části Praha Čakovice a jejich občanů řídit se ústavou a zákony České republiky.